Janča, já a Klára. A ona to fotila jako takhle, že chtěla tam mít všechny držky, že nejvíc tam byla věc Janča, že celou fotku a pak tam jenom vzadu Klára. No dej si, Jarusko. Já si to poslala. Co? Marko, Míro, lásku. Ty vole, pájo. Dělej, Tereska, největší zhýralec cigárov. Marokánky, vole, ty to chudák srdlí blesky. Marko, nepropálnej na tebe. Ne, já tam nechci být. To je chlástoň. No jo, Kláro, půjdu, dáme záběr na tebe. No, teď já tady byl pod kolenem. A koupí jsem do toho. Jo, pořádně, no jo. Maria. Sorry. Holky, vy jste to sežrali už? Nás? Tak koukněte se na to a normálně to zkuste proskovat, Pojď! Já bych to ještě. Skočíte to pak někdo vyhodit? Proto se vždycky ptám, tyjo, z čeho je to jídlo, jako strom. To je super, kdyby měla se tam Nevím, já bych to do té pusty nestrkala. Mám cukor na brži? A to kdyby... Tyhle, takhle kdyby viděla máma, tak mě zabije. Mě tak. To mi povídejte. Mě by řekla, že jsi nezavolala. To byla taková kalička, vole. To je rodina, ty. Nechci. Další byt. Stíkalo. Ne, u tebe nebo u mě? To dělají, ty vole. Tam je kukuřice. Ale například ten ať se to trošku pohne. Ale tohle já nevím, dám do toho, jo, do té kapsy. Ne, no to dáme tu marokánku. A víte, co je nejhorší, jestli nemůžeme připíšet. To je vždycky. Holky na vás. No, skvělý. Na mě. Tyhle, ještě nepačte, to se stala Báry, ne? Bára asi, že někoho zamilovala. A ona, tak podívá. Ale ona to stala úplně vážně. Já si dám na sex. Na určitě na německý pekáltok, no. Ty píčo, malo. Ty se já ještě nelezbi. A ty ulezbi spájo, pojď. Ale jak si poštíku to taky je ulezbičky, protože to je prostě nejlepší. To je na YouTube, tam jsem se zaregistrovala, tak já